Smrt chodí pozdě a taky brzo. S kosou táhni, nechce ty kurvo. Po ránu s rosou, v noci za tmy. Nechápu, proč umírají ti, co máme rádi. Tolik smrti stačí se dívat na televizní zprávy. Umírají nám nejbližší. Dohledu to potěší, skoro nikdo to neřeší. Na intenzivní péči kluk leží a umírá, už nikdy ho neuvidí jeho rodina. Lidi, co ho měli rádi, jeho nejlepší kamarádi prečí, jeho máma před mramorovou deskou modlí se a klečí. Smrt je zákeřná, když ji nečekáš, už stojí u tebe nepříjemně tě vyleká. Smrt v podobě člověka nebo náhody, sebevražda na netu jsou návody. Hodně lidí mělo pocit úzkosti, problémy řešili žiletky, mosty, vlaky. Způsobovala je rodina, deprese, vztahy. Na co umřít, když jsme tak mladí? Smrt chodí pozdě a taky brzo. Vrah stojí za tebou, podřízne ti hrdlo. Takovým lidem srdce už zmrzlo. Má tolik obětí, že je mu to jedno. U soudu by se to zbytečně vleklo, tím pádem další člověk bez viny, co musel zdechnout jeho kámoši. O něm už nic nezaslechnou. Policajti viníka hledat nechcou. Smrt, když ji nečekáš, tebe i tvý kamarády pojebá. Zabij stovky lidí, je tím posedlá. Další oběť může být tvá. Málo kdo si pozor dá. Šerosvětla vypnutá, promáškláka, pota, tříštění skla. Šov na silnici zohovená mrtvola, žádný svědek, žádná podpora, soudkyně je potvora. Liže okno záchod a vlasy dohola, mundur jediný, co jistý spánek, je tvrdá palanda. Smrt chodí pozdě a taky brzo. Miliony lidí se životem blblo, nevážili si šance prostě toho všeho. Spáchali sebevraždu, když už to nešlo. Spousta z nich vlastní břímě neslo. Snažili se napravit to, co se jim nepovedlo. Bez naději se zachovali jako malý děcko. Děkuji za pozornost, to ode mě všechno, smrt je u mě, je mi zima. Zavírají se mi oči, přestává vnímat, bolí mě uplic, nemůžu dýchat. Jestli přežiju, bude to výhra. Můj život teď už nikdo neulídá, není žádná víra. Vidím hábit smrtky černé jak zorá sirka.